Dobrý večer. Doufám, že jste si užili sobotu a nenechali jste si zkazit náladu dnešním zataženým počasím. Pravdou je, že je spousta způsobů, jak si náladu vylepšit. A jedním z nich je i číselná loterie Euromiliony, u které vás právě teď vítám. Dnes budete hrát o jackpot, ve kterém je 77 200 000 korun. A v Eurošanci můžete získat až 500 000 korun. Doufám, že máte vsazeno. Možná si říkáte, že se vám to nemůže podařit, ale kdo ví, třeba právě dnešní datum 12.12. bude přát vám a vykouzlí nějakou pěknou částku. V tuhle chvíli už vítám ve studiu státní dozor a notáře, kteří budou přítomni po celou dobu losování a můžeme se pustit do prvního osudí. A už můžete sledovat, jak se promíchává všech 35 míčků, ze kterých vylosujeme 7 výherních čísel. První z nich 35. Další 4. 20, 22, 3, 11 a 9. Před námi je druhé osudí. Tentokrát losujeme jen jedno výherní číslo. 4. Ještě tu máme jednu možnost výhry. Eurošanci. Vyhrát můžete, pokud se vylosované pětimístné číslo bude shodovat s vaší sázenkou. Zjistíme ho za okamžik. Už je tady. A je to 677-02. Jsme na konci a společně si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. A sami vidíte, že 4 z vás vyhrávají přes 50 000 korun. Velká gratulace. A pokud s námi budete hrát příště, tak v jackpotu je 77 300 000 korun. Přeji vám hezký večer.